Adame, vypni už ten počítač. Stejně ti to hraní k ničemu nebude. To není tak úplně pravda. Hry jsou mainstream. Hrajou všichni. V Čechách skoro 3 miliony lidí. Hry jsou prostě velký biznis. Všímají si toho i velké retailové značky, které ročně do gamingových kampaní investují stovky milionů dolarů. Logicky se tak bude zvedat poptávka po markeťácích, kteří znají tento svět a všechny jeho specifika. No a kdo jsme? Abychom nestratili tvůj pozornost, tak si trochu pomůžeme. Jsme z Dynamo Eklot, děláme e-sport a jsme v tom docela dobří. No a proto si myslíme, že ti dokážeme dát potřebný boost, tak aby si zvládnul svůj první profesní misi. Naučíme tě chápat uživatele, sestavit content plán a připravit biznisovou prezentaci tak, aby ti dal partner coiny do budgetu. Budeš se někdy chtít založit svůj brand? Ukážeme ti, jak funguje idea making a celkový postup. No a pokud tě zajímají finance ve sportu, tak i na tohle to přijde řeč. Můžeš se těšit na super hosty, cool eventy. A kdyby se s časem rozhodl, že svět gamingu není úplně pro tebe, tak si můžeš být jistý, že my ti dáme dostatečnou přípravu, která ti pomůže i v jiných oborech. Jako je tradiční sport, lifestyle anebo e-commerce. Do toho videohry, těšíme se na tebe.